vidíte! Nedávejte si přednost. Dahej, potrž balón, dobře. Já, škoda, že jde zadu. Pardubice, Pardubice! Pracování. Vidět, vole. Já, ty jsi dostal do čůni, ty. Do nosa. A ty tam není, nebo tam? Ne! No! Musí nakouřit, no. Když je čelem dobře, chybí strašný. Do strany, že jo. Dobře, kluci, dobře. Pěkně. Hezky. Výběr místa, to je to nejdůležitější, hele. Chlápo, musíš hrát, kolejně. Nyní se napadá, teďka nebyl na Pardubice! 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 Já, škoda. Hoří si to leč, souboji! Aký, nechoď do chvíličky do něj, jo? Potrž to chvilku, po těle. Napadl to dopředu. Ne. To je malá. To je špatná. To no. Dej si to, dej si to kolem mě. Dobře, dobře. Jdeme. Pojď Bořo, pojď, jste tam dva, ale. Dobře, Pájo. Hráče, musí bejt. Hoří, jeden. Ty už ten tam byl sám. Pěkně, Vojti. Kluci, ale zvěte na sebe, když tam jde ty dva. Musíte mluvit. Byla dobrá. Dobře.